dneska jsme dojeli za klukama pojezdit, že tu mají nějaké natáhané pěkné enduro. Začíná to moc výživně. Tak snad to bude takhle pokračovat. Samozřejmě to bychom nebyli, my hned jsme se ztratili, ale už jsme se našli. Tak snad najdeme ještě jenom. Jo, tam jsou, dobré. Přezuli jsme na zelené gumy a to je úplně jinde, to je jak přísavka. Jako pěkné věci tu mají. Ústní batůček, ale dobré, dobré. Klouže, klouže. Pozor. No, některé ty sliské fakt kloužou. Ty krávo. No. Jak nic. Začátek, všichni už zajebaní jak cip. No. Tam u toho potučku, já jsem to asi nenatočil, ale zaházel jsem kurně úplně všechny. Prostě bohužel, měl jsem strach, tak jsem tam radši dal víc plynu a asi jsem opravdu zaházel úplně všechny, tak se vám omlouvám. Vypadá to fakt na krásnou výšku. A tady už nás čeká další klučina. Hej, to nám chybí také kaskády u nás. A ty zelené gumy, to je bomba, to je svezení. Tak, kudy jeli? Má stromek. Hej, fakt to mají pěkné, kurňa, to mě baví, zase je něco nového. Neskutečné, počasí vyšlo, nové věci. Úplně bomba. Lesíkem, žádné přejezdy po cestě. Boží. Co? Ne. A kde? Tady? Tady? Pozor. Můžete skákat? Jo. A vole. Oh!
Pekne. Dobré. Tak když si nedržíš rozestupy. Tak. Nejhorší je to liští, že nevidím kvacky a tak. Ale jedu jeho stopy, takže půjdu. To vypadá hodně nepříjemně. Pěkně. Pěkně. Dobré, akorát mám trochu strach. A teď ten odraz už je v prdeli. Ty vole. Mám chytat? Tak toč! Ty kráso! Zesední z motorky? Dolů nebo navrch? To vytáhneme navrch. Jo, tak pojďme. Dobré. Já jsem myslel, že tu motorku na mě vystřelíš. Jsem myslel, že tu motorku na mě vystřelíš. Já jsem byl posraný jak malý. Tak to je mazec. Tak jo. Tak já se rozjedu, no. Tak to je mazec. Ale není to tak těžké. Hodně robí. Tak to ta guma štípla. Hej, ta guma je úplně perfektní. Wow. Nevidím přes tebe. Co? Nevidím. Tak se dívej. Pěkně. Tak jo, pokračujeme v potoku dál. Tady toto byla nějaká brutální skalka. Jako dobré. Ale měl jsem nahnané. Kluci to tu mají fakt pěkné, no. Také kaskády. Boží. Teď zkouším novou gumu a musím říct, že ta guma je taky perfektní.
ty hugo, ale tak pěkný terén, to jsem dlouho nejel. Jsem úplně nadšený. Trošku potopla tady. Ne! Celý zasraný. Co se dá dělat? Chceš pomoct?